Ti, co teď vyběhli na trať závodu štafet, neližují celou sezónu. Nejsou to sportovci, ale novináři. Účastníci 11. mezinárodního zimního setkání novinářů ve Vysokých Tatrách. V mezinárodním družstvu startoval i předseda Slovenské národní rady Michal Chudí. Podniky zahraničního obchodu i ČEDOK přijali pohostinně návštěvníky z 18 zemí. I vtipné soutěže mezi nimi o nejlepšího mixéra koktejlů měly velký úspěch. Hart Percy ze státu Illinois ve Spojených státech. Ředitel semináře v Ženevě Frank Volin, Hans Deville, generální tajemník svazu novinářů NSR, sovětský delegát Jerofejev a švýcarský novinářský sekretář z Lozan René Langl. Pražské manekínky si museli svoje přehlídkové plato hledat v tlačenici zájemců, účastníků vydařené mezinárodní společenské události.